Co dělat, když webová aplikace neplní očekávání? Ahoj, já jsem Jirka Hochman, jsem vedoucí mediálního týmu BlueGhostu a v dnešním tipu si povíme, co s tím. Ze všeho nejdřív si pojďme říct, v čem je problém. Jestli na web chodí málo lidí, nebo jestli tam chodí hodně lidí, ale vlastně neposílají objednávky, nebo neodesílají formuláře. Pokud máte malou návštěvnost webu, tak o vás asi nikdo neví. Možná by bylo dobré si udělat marketingovou strategii a podle ní se potom řídit. Mnohem zajímavější problém je ale, jak zvýšit konverzní poměr. To znamená, kolik z těch lidí, kteří přijdou na web, udělají tu akci, kterou vy chcete. Pokud chcete vylepšit konverzní poměr, můžete využít můj framework Hledej, najdi a oprav. Zmapujte konverzní cestu uživatele, například pomocí nástroje Google Analytics. Podívejte se na to, kde se uživatelé ztrácejí, například přes nástroj Hotjar. A poté problematická místa opravte. Takhle jednoduchý to je. A bonusový tip pro e-shopy? Zaměřte se na svůj produkt a jeho cenu. Možná, že tam bude ten problém a s tím vám bohužel optimalizace konverzního poměru nepomůže. A na závěr, abychom to shrnuli, pokud řešíte návštěvnost, zaměřte se na reklamu. Pokud řešíte konverzní poměr, zaměřte se na konverzní cestu uživatele. Použijte framework Hledej, najdi, oprav. A pokud jste e-shop, podívejte se na to, co vlastně prodáváte. A pokud vás děsí další problémy, nebojte se nám ozvat. A to byl můj poslední tip. Pokud byste chtěli nějaký další tipy, najdete je na tips.blueghost.cz. Čau.